dělala jsem celé řadě projektů. Dávala jsem odkazy, já možná znáte, Lenkaři, Pendlivet a Vlhu poslepů. A Radek jinak pracuje jako vedoucí Centra komunice a informatiky v UFO centru a tady v Brně. A proč jsem ho pozvala právě v tuto hodinu? Protože on je autorem pravidel pro tvorbu přístupného webu, které dělal s Davidem Špinanem, pravidla, která vlastně jsou součástí zákona o informačních systémech pro veřejnou správu. Kromě toho se podílí na připomínkování právě řady webů a konzultuje a mimo jiné konzultoval a testoval i weby českých knihoven v rámci soutěže Bibliové, to jste asi zaznamenali, takže Radek Pavlíček je určitě jeden z největších odborníků, který vám toto téma může přednášet. Takže přeju jenom, ať se to může přednášet a vám a ať se to odnesete s nějakou informací. Tak jo, děkuju. Dobrý den, já se omlouvám, že zrovna přednáška o přístupnosti začíná něčím tak nepěkně čitá, vnímala, že tady ta vaše technika nemá ráda. Když jsem tady byl před nějakými dvěma lety, tuším, tak jsme tady taky asi půl hodiny bojovali vůbec s provozním notebooku, takže pochopitelně to se potom dostane, to se vám bude lehká na web nebo do nějakých vašich materiálů, tak tam to už bude určitě hezký čitelné, protože to pozadí má být tmavé. Takže za to se omlouvám, většina zde těch slidů je v pohodě, jenom tady nějaké ty původní se bohužel rozsypaly tady na tom počítači, takže s tím teďka nic nedělám, ale budu se snažit vám to vynahradit o to kvalitnějším a lepším vydání. Tak já bych se na vás zeptal, protože vůbec nevím, kdo tady přede mnou sedí, známá tvář, možná jedna přijde poprvé, takže bych se chtěl zeptat, kdo z vás má tady nějakou zkušenost s přístupností, s tvorbou webu, s nějakým testováním a podobně, můžete zvednout ruku, kdo z vás něco o přístupnosti ví? Tak jo, já se budu teda snažit moc nezapředávat nějakých technických detailů, nicméně pokud byste čemukoliv nerozuměli, tak zvedněte ruku a ozvěte se, tady myslím, že ta místnost i ten počet, který tady je, tak ještě je na nějakou i rozumnou diskuzi, takže nebojte se ptát, tady bohužel takové nepěkně bariérové ta místnost, že máme mezi sebou tady asi pět řad sedeček a stolů a nevím čeho dalšího a myslím si, že se nemusíme navzájem sebe jakkoliv má. Tak, já jsem teda přišel povídat o přístupnosti a použitelnosti webu, konkrétně o tom, jak přístupnost a použitelnost webu testovat, k čemu je to testování vůbec dobré, podíváme se na nějaké metody, jak vlastně tady ty dvě věci testovat a ukážeme si nějaké příklady praktické a když bude čas, tak potom si můžeme na konci i něco zkusit tady otestovat společně. Takže, o čem to dneska bude? Na úvod teda trochu nějaké té nezbytné teorie, potom si probereme podrobně, vybral jsem si tady 4 možnosti, jak se dá přístupnost a použitelnost testovat, a to je testování uživatelské, testování heuristické, AB testování a průzkum mezi uživateli. A potom jsem si pro vás připravil informace o tom, jak testujeme přístupnost v soutěži Bibliové, to je soutěž webu knihoven, to asi všichni znáte, předpokládám, když jste z oboru a my už tam několik let spolu s kolegy právě testujeme přístupnost těch webů, které se do té soutěže hlásí. No a nakonec si řekneme nějaké informace o tom, kam dál, pokud by vás tady toto téma zaujalo a chtěli byste s použitelností a přístupností od vašeho webu něco udělat. Stará se tady někdo o web knihovny nějaké? Jeden? Dva? Děkuji. Tak.
Takže pojďme si říct, co je to přístupnost. Vy asi možná znáte nějaké takové ty definice, že přístupnost je pro každého a podobně. Ono to na jednu stranu je pravda, na druhou stranu se nikdy nedá dojít k tomu, aby to vyhovovalo opravdu všem, protože ty skupiny uživatelů handicapovaných jsou natolik různorodé a dneska už široké, že se to nedá prostě dosáhnout do toho maxima, takže já spíš hovořím o tom, že bychom se vždycky měli snažit respektovat potřeby, co možná nejvíce svých uživatelů, to znamená těch, kteří na ten náš web nebo web v té knihovně přicházejí. Měli bychom se také snažit o to, aby na tom webu, abychom tam měli minimum, v ideálním případě žádné překážky pro uživatele, aby s tím webem mohli pracovat a pokud se budeme třeba držet těch webů knihoven, tak aby mohli bez problémů udělat to, co potřebují, to znamená najít si třeba knížku, kterou si chtějí půjčit, nebo zjistit o tom, jaké informace knihovna zveřejňuje o svých akcích, které pořádá, proč to má veřejnost a podobně. Přístupnost jde ruku v ruce i s lepší použitelností, proto jsem to vlastně tady to povídání si dovolil spojit a jenom v případě, kdy to budeme nutné vypíchnout rozdíl vlastně mezi tou přístupností a použitelností nebo mezi tím, co se, kde je to třeba, kde je to jiné. No a poslední věc, která by vás měla nějakým způsobem přístupnosti motivovat, tak je vší údržba a aktualizace webu, který je přístupný, nebo obecně třeba i dokumentu, pokud máte kvalitně udělaný dokument a potřebujete ho dál zpracovávat, tak se vám to bude určitě dělat lépe, když ten dokument bude vytvořený z ohledu na nějaké požadavky z hlediska přístupnosti, než když tomu tak nebude. Co je použitelnost, s tou se předpokládám, setkáváte všichni asi dennodenně, protože se netýká jenom webu, o kterém si tady budeme dneska povídat, ale v podstatě čehokoliv, co je kolem vás a je to vlastně snadné a bezproblémové používání, jinak by se dalo říct třeba ergonomie, to znamená, pokud, já nevím, poznáte, typicky z výtahu potřebujete do nějakého patra, teďka přemýšlíte tam ty číslovka, jak to mají nastavené. Jestli už dáte péčko, tak se dostanete do sklapa, nebo to bude přízemí, nebo to bude první patro, nebo mezi patro, a jak se vám otevřou dveře a podobně. Takže toto jsou věci třeba z reálného života, které s tou použitelností souvisí. Dobrá použitelnost není vidět, to znamená, je to vlastně tak, že když se něco dobře používá, tak pro vás ten efekt je v tom, že vy vůbec vlastně nemusíte přemýšlet o tom, co děláte. To znamená, soustředíte se pouze na ten účel, na ten cíl, proč jste na ten web přišli, ale už neřešíte ten způsob. Typicky to může být příklad, když budete nakupovat něco v e-shopu a ten e-shop se vám bude špatně používat, tak prostě z toho nákupu nejspíš sejde, protože nebudete mít nervy na to, se prokousávat věcmi, kterými nerozumíte. Naopak, pokud to objednání bude velmi intuitivní, velmi jednoduché, tak je dost pravděpodobné, že na tom webu nejenom utratíte peníze teďka, ale že se tam budete i vracet a budete tam ty penízky tomu provozovateli přinášet častěji. Mám tady ještě jeden termín na vysvětlení a to jsou asistivní technologie, kdy nějaká odborná definice nám říká, že to jsou asistivní adaptivní a rehabilitační prostředky a také proces používaný při jejich výběru a používání. Asi tomu vás nerozumíte, takže si to pokusím přeložit srozumitelné řeči. Je to vlastně všechno, co pomáhá uživatelům s handicapem kompenzovat jejich zdravotní omezení a v našem případě pracovat s webem, pokud se zůstanou u tématu naší přednášky. Takže mohou tam být nejrůznější speciální programy,
hlasová syntéza, screen reader, to jsou programy, které používají nevědomí lidé, případně softwarová lupa, to je zase program, který zvětšuje ty informace z obrazovky. Může to být také speciální hardware, tady na obrázku máme brajlský řádek, to je zase zařízení, které ty informace převádí ne do hlasu, ale do brajlova slepeckého písma. Může to být dneska označený mobilní telefon, může to být i úplně nějaké jiné zařízení, které může ten člověk použít pro práci s webem nebo s určitým technikou obecně. Takže toto všechno řadíme mezi asistivní technologie. Dále to mohou být třeba nějaké velké uspůsobené klávesnice, pokud člověk má třeba problémy s prsty, s rukami, tak potřebuje uspůsobit to vstupní zařízení. Může to být dneska už i software na hlasové ovládání PC, to znamená, já už nemusím ten počítač ovládat pomocí klasické myši a klasické klávesnice, ale můžu tomu použít svůj hlas. To zase využívají lidé, kteří třeba nemohou vůbec se používat, takže ovládají počítač tím, že na ten počítač mluví, dávají nějaké povely, nebo to mohou být nejrůznější tyčinky, trackbally a podobně. A to všechno dneska jsou vlastně zařízení, které pomáhají handicapovaným lidem v tom, aby mohli s tou výpočetní technikou pracovat. Takže toto myslím tím, když budu dál povídat o tom, že někde použijeme nějakou asistivní technologii, takže může to být softwarové nebo hardwareové řešení, které kompenzuje to zdravotní postižení toho, který to používá toho. Tak, pojďme si říct něco o tom, proč testujeme, proč vlastně, jednak proč tady jsme a jednak proč vůbec někdo nějaké testování přístupnosti nebo použitelnosti dělá, protože ho nabízí dalším subjektům. Testování je důležité, protože hledáme chybu v rozhraní. Pokud si myslíte, že tam žádná chyba v vašem rozhraní není, tak věřte tomu, že tam vždycky nějaká je a vždycky se dá to dané řešení nějakým způsobem zjednodušit nebo vylepšit. Testováním si také ověříte, jestli to vaše řešení skutečně funguje, protože pokud vy navrhnete na práci knihovny třeba nějaký objednávkový formulář, myslíte si, že je všechno v pohodě, funguje to, ale nepřichází vám objednávky, tak pokud vzpomínáme nějaké technické nedostatky, tak problém může být třeba v tom, že ti uživatelé tomu formuláři nerozumí a neví prostě, jak třeba nějakou položku vyplnit, nebo jak ten formulář odeslat a podobně. Takže jednoduchým testováním potom můžete vlastně zjistit, jestli to vaše řešení funguje a pokud ne, tak kde jsou problémy. Testování vám pomůže najít nová řešení, pomůže vám vlastně v tom, že vás třeba mohou ty testaři inspirovat k tomu, najít nějaké nové cesty, nové řešení, třeba těch objednávání těch knih nebo čehokoliv jiného. A testování nám pochopitelně snižuje náklady na vývoj toho webu. Pokud s tím testováním začnete včas a testujete už v průběhu, tak je to úplně ideální stav, protože ty chyby odbouráváte postupně. A úplně nejhorší varianta, a to se nám bohužel také často stává, kdy nám volá nějaký zákazník a říká, no my tady už máme hotový web a chtěli bychom ho příští týden spustit a ještě nás napadlo, že by se na to mohli podívat i nevidomí a slabozrací, jak se jim s tím pracuje. No a my se na to podíváme a pak zjistíte, že je tam prostě nějaká naprosto fatální chyba v přístupnosti, třeba teď mám čerstvý příklad z minulého týdne, kdy v Hradci Králové upravili vyhledávání jízdních řádů tak vtipně, že ty formuláře, které tam mají, nejsou volatelné z klávesnice, tudíž kdokoliv, kdo nemá možnost používat myš, v podstatě s tím formulářem nemůže pracovat, protože se nedostane na to potvrzovací tlačítko a nemůže si to vyhledávání potvrdit. A taková chyba, když se na ní přijde až ve chvíli, kdy vlastně celý ten proces vývoje je na konci
a už vlastně všechno dáte ven do svého provozu, tak je potom velmi nepříjemné a složité s tím cokoliv dělat, protože už je to prostě zásah do něčeho, co člověk považuje už za uzavřenou kapitolou a je to velice problematické, takže proto je šikovné, když se s tím testováním začne opravdu co nejblíž začátku vývoje toho webu, nebo když už máte třeba nějaký prototyp, aby se takovéto chyby dali vychytat ještě během toho vývoje a vyřešilo se to až na konci. Kdy to pochopitelně už potom předělávat do toho aplikaci je výrazně dražší, než když ten programátor během vývoje té aplikace prostě myslí na to, že tlačítko musí být tlačítko a nemůže to být nějaký, nemůže to být jenom nějaké fingované tlačítko a nějaký text, který se tváří jako tlačítko, ale v skutečnosti tlačítko. Tak, jak testujeme? Já jsem si pro vás připravil povídání o čtyřech možnostech, uživatelské testování, heuristické testování, AB testování a průzkumné uživateli. Samozřejmě těch možností je mnohem víc, dá se testovat třeba pomocí oční kamery a podobně, ale to už jsou věci, které vyžadují hodně zkušeností, které nejsou úplně levné a podobně, zatímco třeba to uživatelské testování si může každý z vás vyzkoušet doma nebo v práci velmi jednoduše s minimálními náklady a může si vlastně ten web tímto způsobem testovat. Takže k tomu uživatelskému testování. Jeho cílem je poznat a pochopit chování uživatele webu. To znamená zjistit, jak on rozumí tomu, co vy připravíte a jakým způsobem s tím pracuje. Důležité, pokud budete tady toto testování provádět, je upozornit toho testera, toho člověka, který pro vás testuje, nebo ty lidi, co pro vás testují, na to, že se testuje ten web, ne ty uživatelé. Oni mají dost často blok v tom, že se vám snaží z toho testování vyhlát si s tím, že vlastně nejsou tak dobří uživatelé internetu a že neví, jestli vám dají k tomu nějaké relevantní připomínky, protože to nebo ono. Takže v tomto případě vždycky musíte tomu člověku vysvětlit, že netestujete jeho znalosti, jeho schopnosti, jeho dovednosti, ale testujete ten web, testujete vlastně to, jestli on si poradí s tím, jak byste ten web té knihovny nebo jakýkoliv jiný připravili. Takže to je takové první úskalí, na které dost často narážíme, že ty uživatelé mají v sobě blok a nechtějí jakoby do toho testování, protože si myslí, že na to nejsou dostatečně fundovaní. Druhá věc, na kterou si dát pozor, je nezadávat návodné úkoly. To znamená úkol, jehož odpověď je naprosto jasná, tak je pro vás v podstatě k ničemu, pokud mu řeknete, já nevím, najdi stránku s kontakty a máte na titulní stránce meníčko, kde máte čtvrtou položku kontakty, tak jako je jasné, že to najde, ale nic vám to v podstatě nepřinese. Jo. Je potřeba se ptát jinak, tak, aby mohli i uživatelé, nebo aby museli vlastně u toho testování vlastně použít nějaký postup nebo ten úkol zadat tak, aby co nejvíce odpovídal vlastně reálnému životu nebo tomu úkolu, který ten člověk chce provést. Docela dobré tady na toto je, nevím, jestli jste zaznamenali, Google teďka začal dávat takové hádanky, jmenuje se to Google Alley, kde vždycky dostanete nějakou hádanku a máte ji pomocí Google rozluštit a je to vlastně vytvořeno tak, že musíte jakoby nejde vzít třeba ten dotaz právě do Google a vám vrátí odpověď, ale je potřeba vlastně u toho trošičku zapřemýšlet a položit ten dotaz trošku jinak, nebo třeba i 2-3 dotazy, jo, a zjistit vlastně, co se dostat se potom pomocí toho k tomu výsledku, takže podobně je dobré postupovat i tady u těch uživatelských testů, prostě zadat ten úkol tak, aby co nejvíc odpovídal realitě. Ti testéři vám samozřejmě budou ten testování nějakým způsobem komentovat, to je důležité. Poslouchejte, co lidé říkají, ale hlavně sledujte, co na tom webu dělají. To je stokrát důležitější, protože ten člověk vám může říct, jo, mi to přijde úplně v pohodě, tady nemám žádný problém, ale pak zjistíte,
že není schopný prostě se dostat třeba přes ten objednávkový formulář, protože si nevšiml, že má někde zaškrtnout políčku, že souhlasí s vašimi obchodními podmínkami a podobně. Takže na to pozor, jo. Důležité je dívat se, pozorovat to, co ten člověk dělá a jak to dělá, a z toho potom vyvozovat závěry. To uživatelské testování probíhá v několika krocích. Tím prvním krokem je analyzovat cílové skupiny webu a jejich potřeby. To znamená, když si vezmeme třeba ten web knihovny, tak kdo může být takový typický čtenář knihovny? Poraďte mi, prosím. Vysokoškolští studenti, to může být jedna cílová skupina, kdo ještě může chodit do knihovny? Důchodci, děti, maminky na mateřské dovolené, tak, ještě někdo, děkuju. Takže máme třeba, když jsme si definovali 4 cílové skupiny a už z toho, jak jste to řekli, tak je jasné, že každá ta skupina bude mít úplně jiné znalosti, jiné dovednosti a jiné potřeby. Něco jiného bude na webu hledat tady Pavel, který studuje vysokou školu, a něco jiného tady bude hledat to maminka na mateřské dovolené, která má v té době úplně jiné potřeby než vysokoškolský student. Pokud teda ta maminka zrovna nestuduje vysokou školu, běhne na mateřské. Ale dost často se právě ty potřeby kupují liší a vy musíte na to zareagovat. Pak se vytvoří scénář testování, to znamená, vymyslíte nějaké úkoly, což jsou typické akce cílových skupin webu, to znamená, vymyslíte nějaké úkoly pro ty vysokoškoláky, vymyslíte nějaké úkoly pro ty maminky na dovolené, vymyslíte nějaké úkoly třeba pro ty seniory. Ona už i každá ta skupina pracuje s tím webem jinak, to potom vidíte do toho testování. Potom si vyberete testery, ty by měly odpovídat těm cílovým skupinám webu a měli byste dbát také na to, abyste měli rovnoměrné zastoupení pokročilých a zkušených uživatelů webu, to znamená, abyste si zase po tomto testování neskreslili tím, že když si tam dáte samé díky, tak tam to všechno bude v pohodě, ale ve chvíli, když si tomu sedne někdo, kdo počítač používá jenom protože musí, ale současně si chce třeba z té knihovny počít nějakou knížku, tak ten jeho způsob práce bude úplně jiný. Takže je potřeba si tu skupinu testerů vyvážit tak, aby to bylo rovnováze. Potom proběhne to samotné testování, kdy ti testeři pod vedením odborníka na použitelnost plní ty úkoly, které jste pro ně vymysleli, a ten odborník vlastně si s těmi lidmi vede vlastně to testování, zadávání ty úkoly, případně je navádí vlastně k tomu cíli, že se jich prostě třeba zeptá jinak, pokud nerozumí, tam se někde rozseknul a podobně. Potom tady z toho testování se udělají nějaké výsledky, ty se analyzují, to je velmi důležité, potom uměli vlastně ty výsledky, které dostanou z toho uživatelského testování, tak je správně rozbičovat, správně interpretovat, no a potom, pokud to třeba někdo dělá na kšeft, tak ty výsledky prezentuje na venek nebo prezentuje tomu zadavateli už. Tam potom záleží na tom samotném zadání nebo tomu druhu toho uživatelského testování. Pokud máme uživatelské testování s uživateli s nějakým zdravotním handicapem, tak se tady dostáváme ještě do jedné roviny, která nám u tady toho klasického uživatelského testování odpadá, a to je právě znalost nebo neznalost používání té konkrétní asistivní technologie. Zatímco při tom klasickém uživatelském testování vlastně vám může nastat situace, že ten uživatel vlastně umí nebo neumí pracovat s webem, nebo vlastně jenom máte na té škále od té nuly do stovky z hlediska nějakých těch znalostí, tak
u těch uživatelů s handicapem to ještě dostáváme vlastně do další dimenze, kdy nám ještě tady hraje roli ta asistivní technologie. A to je zase velice důležité na to, jestli potřeba dávat pozor, protože pokud vám třeba ten web bude testovat člověk, který nemá dobré znalosti používání třeba toho screenreaderu, tak se tam může velmi pravděpodobně stát, že vám třeba dá nějakou radu nebo doporučení, které nebude jakoby obecně platné, nebo které bude dokonce kontraproduktivní. My jsme před pár lety testovali web jízdních řádů, je taková vlastně aplikace jízdních řádů, která je upravená i pro zrakově postižené, a potom jeden dopravní podnik vlastně dělal svoje rozhraní a tady to rozhraní vlastně těch jízdních řádů napadl s tím, že vlastně ta jeho přístupnost není dobrá, že si dělali nějaké uživatelské testování, že si s tím vůbec ty lidi neporadili a že by to v podstatě vůbec neměly být formuláře, ale měly by tam být odkazy, protože nevědomí lidé používají formuláře a podobně. Jo? No a tak jsme si na to téma vyměnili pár mailů a možná i telefonátů. No a nakonec jsme zjistili, že to uživatelské testování probíhalo tak, že si vzali nějaké tři uživatelky z ulice, které měly minimální znalost toho, jak pracovat s tím screenreaderem, s tím čtecím programem, a z toho pochopitelně potom pramenilo to, že když pomocí něj neuměli obsloužit ten formulář, tak je to z logiky věci, ten formulář odmítali a chtěli ho nahradit jakoby něčím, co znali, to znamená nějakou prostě šílenou soustavou odkazů, které by jim jakože posloužily lépe. Takže na to pozor, jo, abyste potom nedostali nějakou takovou v kouzovkách dobrou radu, která ale může být ve své výsledku velmi destruktivní třeba pro všechny ostatní uživatelé. Požadavky uživatelů s různými handicapy se často liší. Je asi jasné, že jiné požadavky na přístupnost má člověk slabozraký, jiné požadavky má člověk nevidomý, jiné požadavky má třeba člověk sluchově postižený, tělesně postižený a podobně. Takže zase ještě to, že ten web je přístupný třeba pro nevidomé uživatele, ještě nemusí a priori znamenat nebo implikovat, že bude přístupný třeba i pro slabozraký uživatele, protože nevidomý uživatel třeba vůbec neřeší barvu, neřeší velikost písma, neřeší nějaké vizuální prvky na stránce a podobně, takže on se může krásně stát, že nevidomý člověk se s tím webem poradí, ale člověk slabozraký bude mít problémy, protože třeba písmo, které zvolíte, bude týkerné, bude malé, bude málo kontrastní a bude se to špatně číst, což nevidomému uživateli je úplně jedno, protože ten screen reader vám přečte i bílý text na bílém pozadí, takže ten člověk vůbec nepozná, že třeba ten text není čitelný. Proto je ideální, když provádíte takové uživatelské testování s uživateli se zdravotním handicapem, tak mít, se to tady v vozovkách nazvá mix uživatelů, to znamená mít prostě zastoupení, co možná nejvíce těch skupin, což samozřejmě není tak lehké. My třeba náš tým testerů jsme budovali nějaké 2-3 roky, řekněme, a máme tam vlastně zastoupené uživatele, kteří si vlastně zabývají, nebo kteří mají handicap zrakový. Jo, samozřejmě je tam přesah i třeba mezi ta postižení tělesná, protože nevědomý člověk ovládá počítač jenom z klávesnice, což je v podstatě stejné jako třeba u nějakého člověka s tělesným postižením, který nemůže používat myš, ale zase jsou tam třeba věci, které ani tady toto testování nemusí podchytit. Takže na to jenom pozor, že to může být zrádné, že pokud vám nějaký handicapovaný řekne, že váš web není přístupný, tak to musí být pravda a může být pravda, ale taky to pravda mít nemusí, protože
těch faktorů, které na to mají vliv, je celá řada. Proto je dobré, když máte možnost to uživatelské testování dostupnosti použít jako doplněk nějakého toho klasického auditu přístupnosti, o kterých si budeme povídat za chvilku. Já jsem vám tady té prezentaci dal dva odkazy, kdy před nějakými dvěmi lety jsem měl s jedním člověkem z H1.cz na toto téma takovou menší polemiku, kdy vlastně on tvrdil, že ta uživatelská testování vlastně jakoby nepřináší nic navíc oproti těm klasickým auditům přístupnosti, respektive, že lidi nenarazili na nic, co by pomocí toho klasického auditu přístupnosti zjistili. S tímž já jako nesouhlasím, protože mám vlastní zkušenosti řadu příkladů, kdy i když děláme ten klasický audit, tak to uživatelské testování je tam potřeba, protože člověk nemá šanci ty věci vychytat. Takže pokud by vás to zajímalo, tak si můžete počíst tady na těch dvou odkazech. A my osobně třeba děláme to, že ty klasické, to heuristické testování, které si nebude za chvilku, doplňujeme vlastně tím testováním uživatelským a tím se snažíme vlastně ty testy co nejvíce přiblížit vlastně tomu, té reálné přístupnosti, to znamená tomu, jak ty lidé opravdu používají. Pár rad závěrem tady k tomu uživatelskému testování. Pokud vám to přijde složité, pokud vám to přijde náročné třeba na přípravu, na finance a podobně, ona to testování nejsou úplně nejlevnější. Tuším, že takové běžné testování, kdy máte 6 uživatelů, a tak ten počet úkolů, tak stojí kolem 30 000 Kč, takže to není jakoby úplně levná záležitost, ale na druhou stranu vy si můžete to testování opravdu podle toho návodu, případně podle dalších návodů, které vám dám na konci, tak si můžete zkusit opravdu i sami. A platí to, že testování s jedním uživatelem je o 100% lepší než žádné testování. Pokud žádné testování neuděláte, nemáte žádný feedback, nemáte žádnou zpětnou vazbu. Pokud to testování uděláte, už máte těch výsledků najednou o 100% víc. Samozřejmě je potřeba s nimi potom vhodným způsobem pracovat. Ale i když to bude prostě někdo, kdo třeba nebude úplně spadat do vaší cílovky a podobně, může se velmi často stát, že vás, jak se říká, nakopne třeba k jinému způsobu přemýšlení o tom vašem webu, motivuje vás třeba k tomu tu funkci nějak malinko upravit a podobně. Takže pokud máte možnost, tak skutečně to testování udělejte, opravdu nemusí to být nic složitého. No, já často, když takhle něco vyvíjím, nebo když něco takhle vymýšlím, tak to pošlu dvěma, třem kolegům, požádám je, ty hovoře, prosím tě, podívej se tady na to, já jsem ten formulář navrhl, tak to zkus to vyplnit, jak se s tím dělá. Jo? A pak zjistíte, že třeba věc, která je pro vás naprosto jasná, tak najednou pro něho jasná není, protože ta formulace je třeba má možný druhý výklad, který mě třeba vůbec nenapadl, takže potom to přeformuluju a je to ten formulář zase o něco použitelnější a přístupnější. Takže opravdu stačí i takto málo, ale důležité je s tím testováním začít a udělat si radši nějaké testování, než žádné testování. Testování s jedním uživatelem na začátku je lepší než s 50 uživateli těsně před koncem projektu. To už jsme si tady říkali, důležité je ten web testovat průběžně, když se vyvíjí nebo když se chystáte provést nějaké změny, protože jak jsem říkal, když už je to všechno hotové a pak budete testovat, tak už se nikomu nechce do toho zasahovat, dává do toho čas a peníze, takže opravdu toto je věc, kterou mám podloženou x konkrétními příklady z praxe.
A poslední věc, nepřeceníte důležitost výběru uživatelů. Tady opravdu nemusíte teď tady zhánět lidi s různým typem handicapu, nemusíte tady zhánět ty studenty a maminky na mateřské a podobně, ale opravdu stačí třeba požádat partnera, jo, a už ten pohled toho druhého člověka na tu věc pro vás může být cenou zkušenosti a inspirací. Tak, abyste měli inspiraci vy, tak jsem tady dal dva nebo tři příklady výstupů takových uživatelských testování. Tady tento první slide se týká uživatelského testování použitelnosti webu na vrchol.cz. Udělala ho společnost Dobrý web v roce 2006, najdete ho tady na tom odkazu a mají tam jednak jedna PDF-ko se záběry toho testování a potom je tam také tuším 30-minutové video vlastně sestříhaný záznam toho uživatelského testování, takže pokud vás to zajímá, chcete se podívat, jak to probíhá v praxi, tak máte možnost i jakoby skoro naživo nebo na videu. Podobné testování provedla společnost HNCZ v roce 2006, kdy dělali vlastně uživatelské testování e-shopu Mega.cz, který dělává fotáky a fotopříslušenství, takže tady se můžete podívat, jak dělá uživatelské testování HNCZ. Není tam video, ale je tam zase PDF-ko vlastně s výstupem tady z toho, z té studie, z toho testování. A pak tady mám ještě jednu studii, to je asi první, s kterou jsem se kdy setkal, ta je z roku 2004, jmenuje se Develop Access and Inclusion for Disabled People, dělá ho britská společnost Disability Rights Commission a obsahuje jednak automatický test nějaké zhruba tisícovky webů, což není až tak zajímavé, ale zajímavá je ta druhá věc, a to je, že 100 vybraných webových stránek nechali uživatelsky otestovat 50 uživateli s různými handicapy. Takže to je věc, která se asi hned tak zase někomu podaří, u nás určitě ne, ve světě možná, a výstupy nebo celou tu studii najdete tady na tom odkaze. Je to v angličtině, ale předpokládám, že pro vás jako vysokoškoláky by to nemusel být problém. Takže pokud vás to zajímá, tak si můžete projít i tady tu studii. Je teda už 7 roku stará, ale v podstatě se z ní dá čerpat pořád, respektive jako motivace se bude dát použít asi vždycky. Takže to jsou tři studie, které si můžete projít a motivace, jak to může vypadat v praxi, jednak ten průběh o tom videu dobrého webu a potom by závěry z té studie v těch tak, druhým testováním je testování heuristické. To heuristické testování už nedělá uživatel, ale dělá ho odborník, který na základě nějakých svých zkušeností, znalostí a výstupů jiných testování má nějakou sadu pravidel a podle těch pravidel ten otestuje. Tady hrají důležitou roli takzvané metodiky, tak už přístupnosti nebo použitelnosti. Já jsem se tady zaměřil na tu přístupnost a je potřeba si u těch metodik uvědomit pár věcí, když podle nich budete testovat. A asi to nejdůležitější je to, že ty metodiky jsou ideály přístupného webu. Oni vám říkají, kam byste se měli dostat. To znamená, co je jakoby ten strop, co je ta horní meta toho přístupného webu. Potom také to, že web, když plně nevyhovuje některé té metodice, ještě vůbec nemusí znamenat, že není přístupný a naopak. Je
spousta webů, které kdybyste nechali otestovat proti jakékoliv metodice přístupnosti, tak zjistíte, že ten web neprojde. Ale v reálu jsou schopní systémky, ať už běžní nebo handicapovaní uživatelé, bez problémů poradit. Takovým typickým příkladem mohou být třeba internetová bankovnictví. Kdybyste servis 24 České spořitelny nechali otestovat třeba podle roce 2.0, tak zjistíte, že tam je spousta chyb, ale řada uživatelů nevědomých tady tento toto internetové bankovnictví normálně používá, běžně přes něj platí, zadává příkazy hodně. A zase naopak, to, že některý váš web projde nějakým tím testováním podle určité metodiky, ještě vůbec nemusí znamenat, že je přístupný. Jo? To byl právě jeden z těch mých argumentů, když jsme se bavili o té smysluplnosti toho uživatelského testování. K nám se dost často dostávají zakázky nebo požadavky typu: no, my už to máme tady otestované od té firmy, tam to prošlo dobře, ale ještě by nás zajímalo, jak se s tím poradí ti handicapovaní uživatelé. Tak my uděláme ten test a tam zjistíme, že uživatelé s tím webem mají problém z těch důvodů. Takže pak nastává situace, že i když ten web prošel nějakým tím klasickým auditem přístupnosti, tak stejně v reálu ti uživatelé s ním mají otázky. To je právě důvod, proč my to potom, nebo proč my děláme to, že spojujeme ty klasické audity s tím uživatelským testováním. Důležité je také si uvědomit, že v mnoha případech neexistuje jediné správné řešení. A je potom, jak si na tom odborníkovi, na tom člověku, který to testování dělá, aby si dokázal to svoje rozhodnutí obhájit a říct: ano, vyhodnotil jsem to takto, protože, nebo nevyhodnotil jsem to takto, protože. A těch cest je celá řada. Typickým takovým příkladem může být třeba věčný evergreen, který je strukturování obsahu webové stránky pomocí nadpisů, kdy těch variant, jak tu stránku můžete strukturovat, je celá řada a záleží na vás, které to řešení zvolíte a jak si to svoje řešení obhájíte nebo zdůvodníte. U těch metodik pozor potom ještě na další věci. Tím prvním je datum vydání. Samozřejmě všechno zastarává a s tím, jak stárne, tak ztrácí na kvalitě. Samozřejmě určité výjimky, jako je třeba Vino nebo Silovica, ale zrovna konkrétně v případě těch metodik je to tak, že čím je ta metodika starší, tak tím je pravděpodobnější, že už ta metodika nebude úplně odpovídat tomu, co se dneska nosí, co dneska uživatelé potřebují. Takovým typickým příkladem je metodika Web Content Accessibility Guidelines 1.0. Znají někdo? Slyšeli jste tady ten termín? Je to vlastně metodika, která vznikla ve Spojených státech amerických v roce 1999, to znamená před nějakými 12 lety, a bohužel ještě dneska se najde dost lidí, kteří používají jako to kladivo, jako ten bič na ty nehodné tvůrce webu, kteří dělají ty weby nepřístupné, ale v té metodice už je dneska takových věcí špatně a nerelevantní, že v podstatě vůbec nemá smysl se takřka tou metodikou zabývá. Dalším důležitým bodem je, čí problémy ta metodika řeší, s tím, že někdy méně může být více, to znamená, je lepší třeba konkrétní metodika zaměřená na potřeby lidí se sluchovým postižením nebo na lidi třeba s tělesným postižením nebo s zrakovým postižením nebo třeba poruchami učení, než kde máte opravdu ty jednotlivé věci zmapované, popsané, máte například nějaké příklady a podobně, než mít nějakou obecnou metodiku, která sice se tak jako snaží prostě to obejmout všechno, ale v podstatě ty problémy
moc neřeší právě proto, že dost často mohou být ty požadavky ty třeba trošku v sporu. Důležité je, aby ta metodika potom odpovídala aktuální situaci na poli těch asistivních technologií, to znamená tomu, jakým způsobem dneska ty asistivní technologie, to znamená ty hlasové čtečky, softwarové ruky a podobně fungují. Jsou to programy jako jakékoliv jiné, takže se vyvíjejí, dostávají se na to nové a nové verze, které to umí víc, nebo které ty věci dělají třeba jinak. A je potřeba, aby ta metodika byla schopna tady toto nějakým způsobem reflektovat. Potom pochopitelně konkrétnost požadavků, to znamená, aby ten, kdo bude podle toho, podle té metodiky pracovat, tak aby vlastně porozuměl tomu, co se po něm chce. A šikovné je také, když je od té metodiky nějaký dokument s tím, kde jsou popsány techniky řešení těch konkrétních případů, to znamená, jak třeba vyhodnotit to či ono nebude udělat to, či ono. Jak probíhá to heuristické testování? Jak už jsem tady naznačil, web otestuje odborník na přístupnost na základě nějakých pravidel, které si stanoví, nebo které jsou stanoveny na základě výsledků třeba z předchozích testování a na základě svých zkušeností, které ten člověk má. Tady to heuristické testování je schopné odhalit jednoznačné chyby. To znamená, můžu, pokud budu mít webovou stránku, která není strukturována vůbec pomocí nadpisů, tudíž se s ní bude nevědomému člověku velmi špatně pracovat, tak tomu mohu pomocí toho heuristického testování odhalit. Ale pokud už třeba tam bude nějaká struktura nadpisů a zjistit, jestli je vhodná nebo není vhodná, jestli se s tím tomu nevědomému člověku uživateli bude dobře pracovat nebo nebude, tak už není až tak otázka na toho odborníka, ale je to už potom otázka spíš třeba na to uživatelské testování, kdy to ty uživatelé zkontrolují, vyzkoušejí a řeknou, jo, je to v pohodě, dělá se nám s tím dobře, dělá se s tím dobře, dostal jsem se k informacím, které potřebuju, nebo naopak řeknou, ne, tady je potřeba ještě doplnit nadpis tam a tam, protože k této části jsem se musel dostávat složitě a toho jsem ji třeba vůbec nenašel. A právě pro ověření těch konkrétních prvků a získání jistoty je potřeba provést to uživatelské testování, kdy vám ti uživatelé zjistí, předvedou, jestli se s tím dá nebo nedá pracovat. Tady potom ještě jedno takové upozornění. Pozor na to, že ne každý, kdo o sobě tvrdí, že je odborník na přístupnost nebo použitelnost, tak je opravdu tím odborníkem. Nám se zase dost často stává, že se dostáváme do nějakého rozporu s něčím, s nějakým tím testem, který už dělá někdo před námi a včera, a nenašel jsem ten dokument, jsem hledal, když jsme před nějakými 4-5 lety testovali jeden web, kde byla udělaná úplně šíleně navigace, která byla závislá na JavaScriptu a nebyla odvolatelná z klávesnice, tudíž věc, která je pro nevědomé lidi takřka nepřekonatelnou překážkou. No a my jsme to právě připomínkovali s tím, že je to potřeba předělat. No a oni nám oponovali tím, že vlastně ten člověk, který dělá ten audit před námi, tak jim naopak toto řešení doporučil, protože přece handicapovaní lidé si vypínají ty kaskádové styly a JavaScript a podobně a pokud si toto všechno povypínáte, tak už se s tím dá pracovat. Což je na jednu stranu pravda, na stranu druhou už není pravda to, že by si běžný uživatel
povypínal v prohlížiči všechno možné, aby s tím webem vůbec mohl něco udělat. Takže tam jsme se dostali potom do takového i trošku ostřejšího sporu právě v tom, kde je pravda, nebo kdo má teda pravdu. A nakonec jsme teda jako právě díky tomu uživatelskému testování předvedli, že ti lidé s tím opravdu nemohou pracovat z těch důvodů, ale je potřeba si na to skutečně dávat pozor a pokud takhle si někde necháte třeba otestovat web, tak vždycky je dobré si na toho, na tu firmu nebo na toho člověka, který to testování bude dělat, tak nechat dát nějaké reference, podívat se třeba na jeho předchozí práce a podobně, protože to pak skutečně můžete být ve finále nemilé překvapení a nějaká taková chyba vás potom se může stát hodně peněz a ničí práci, když se potom taková to věc musí přidala. Tak, tomu odborníkovi můžou pomoct při tom testování určité nástroje. Jednak to můžou být toolbary pro webové prohlížeče, kterými si můžete vlastně ten prohlížeč rozšířit, jeho funkce a ten toolbar potom k tomu testování použít. Můžete použít asistivní technologie, dneska už je možné si stáhnout za nějaký bezplatný screen reader a tu stránku si pomocí něj testovat a můžete také použít nějaký online validátor, který vám zase sdělí výsledek, jak si myslíte, že to s tou přístupností toho vašeho, té vaší stránky je. Toolbary vypadají nějak takto, to znamená, že tam je to vždycky rozšíření pro ten konkrétní prohlížeč, případně to mohou být i nějaké další nástroje, třeba na analýzu kontrastu barev. Tady mám pro kontrast checker, což je online aplikace, vedle zpravovám aplikací, která je desktopová. Takže toto jsou všechno nástroje, které mohou tomu testerovi pomoci. A já vám můžu tady ukázat i v praxi, jak to vypadá, protože se nám to tady podařilo zprovoznit. Takže já jsem si tady nainstaloval toolbar pro Firefox, je to vlastně tady ta liška, která mi tady přidělá a já si teďka pomocí něj mohu zkusit ten web otestovat. Chce někdo víc kůží na trh, nebo se mám podívat nějaký? Info.cz. Tak, takže tady mám Info.cz a teďka bych si vzal nějaký ten seznam těch pravidel, která budu testovat a mohu je vlastně vyhodnocovat buď ručně, anebo to může pomoct ten toolbar. Takže takovým typickým požadavkem z hlediska přístupnosti je třeba to, aby všechna důležitá grafika, která je na webu, tak aby měla relevantní textovou alternativu. Takže já si zase můžu buď třeba zobrazit zdrojový kód a tady si prostě prohledávat hledat všechny výskyty řetězce alt a dívat se teda, co tam je nebo není, anebo si mohu tu práci ušetřit tím, že použiju toolbar, kde je možnost zobrazit atributy alt. A tady já okamžitě vidím u každého toho obrázku, jaký ten alternativní popisek tady je přiřazený. Takže tady vidím, že je to udělané pořádně, protože každý ten alt vlastně odpovídá tomu, co na tom obrázku. Tady je asi jediná drobná výtka, kdy byla tady k tomuto obrázku tady toho pára, kdy ten alt je tady vlastně indv.jpg, což je v podstatě alternativní popisek, který je úplně zbytečný, nic neříkající, protože vlastně nepopisuje ten
obsah vlastně toho, co na tom obrázku je. Takže já mám tady v podstatě dvě možnosti. Buď tam ten popisek nemusím dávat vůbec, protože na tu stránku se dostanu pomocí tady tohoto odkazu hodní, anebo protože se jedná o odkaz, tak v takovém případě by bylo dobré si ten popisek doplnit, protože když ten nevýhodný uživatel potom přijde vlastně tady na ten obrázek, na ten odkaz, tak mu to přečte inv.jpg, což v podstatě neřekne tomu uživateli vůbec nic. Takže tímto způsobem si mohu vlastně zkontrolovat ty alternativní textové popisky. Podobně mohu testovat další věci, kdybych tady měl třeba nějaký formulář, tak si můžu potom tady pomocí tady toho políčka formuláře nechat zobrazit informace o těch jednotlivých formulářových prvcích, nebo si mohu nechat třeba tady, bavili jsme se o nadpisech, tak si mohu tady třeba nechat porámovat nadpisy, které jsou na té stránce a podívat se, jakým způsobem jsou ty nadpisy použity, že zase nemusí nějak složitě procházet zdrojový kód, ale mohu si pomoci tady tím nástrojem. Úplně stejně, kdyby tady byla nějaká tabulka, můžu si nechat porámovat třeba tabulka, tady je nějaká tabulka, která tlačítková je z Facebooku, tady jsou potom nějaké tabulky u těch kalendářů, takže zase bych se potom na to soustředil a procházel, kontroloval si potom tu tabulku pečlivě. Takže v tomto mě může pomoct vlastně ten úvah, kdy já si tímto způsobem, když procházím ta pravidla, tak si mohu pomoci a nemusím to dělat složitě přes zdrojový kód nebo úplně nějak. Dalšími těmi nástroji mohou být asistivní technologie, o těch už jsme si tady povídali a jak už jsem říkal, třeba to testování pomocí těch screen readerů si dneska můžete udělat i své pomocí, ale samozřejmě zase s vědomím toho, že asi nikdo z nás není schopný nasimulovat práci nevidomého uživatele, protože nevidomí lidé pracují s počítačem jinak než běžná populace. Chybí tam bohužel takový ten intuitivní způsob práce, který je daný právě tou vizuální stránkou věci, ale nevědomí, kde vlastně se naučí určité postupy, určité způsoby, jak mohou ten počítač ovládat, jakým způsobem se mohou dostat vlastně k tomu výsledku a potom pomocí klávesnice, klávesových příkazů vlastně s tím počítačem pracují, s tím, že tu odezvu mají buď pomocí hlasu, anebo pomocí toho Braillova svateckého písma na tom brailském řádku. Ale i přesto může být užitečné si třeba tady toto vyzkoušet. Existují dva tutoriály, které jsme připravili na testování, najdete je tady na těchto adresách a prosím, pokud vás to zajímá, tak si můžete pomocí nich zkusit tento protestovat. Je to uděláno opravdu velice jednoduše, kdy tady máte vlastně přímo návod, máte tady vlastně popsaný postup, jak tím screen readerem pracovat a jsou tady potom vlastně vždycky konkrétní návody, no, jaké klávesy máte mačkat, co teda ta klávesová skupka udělá. Jsou tady i stránky, obrázky z příklady na to cvičení a podobně. Takže zase pokud vás to zajímá, tak je možné si tady
jeden z těch dvou tutoriálů, které jsou zpracované buď na screening JAWS, anebo na screening NVDA, takže můžete vlastně použít jeden nebo druhý. Tak, jakým způsobem ten screening funguje? Ukážu tady na nějakém videu, že jsem, jak už jsem říkal, tady s tou technikou vždycky bojujeme, tak už jsem si netroufal si risknout tady přinést něco naživo, ale pustím vám tady kolegu Pavelku, který tady byl se mnou posledně na nějakém videozáznamu. Tady povídali o nadpisech a jak už jsem říkal, nadpisy jsou vlastně důležité navigační prvky na Googleové stránce a já vám tady pustím teďka video, kde uvidíte vlastně, jak se dá pomocí těch nadpisů na té stránce za pomocí toho screeningu efektivně pohybovat. Pro práci s nadpisy si ukážeme na serveru root.cz. Na začátek taková věc, že když vlastně odečítáč si vyjmeme text té stránky, tak je to v podstatě prostý text. Aby jsme se v té stránce mohli lépe orientovat, je právě potřeba semanticky tam nějakým způsobem zdůraznit části té stránky, podle kterých se můžeme orientovat rychleji. Ty nadpisy jsou vlastně takovým stěžejním nástrojem, jak s tou stránkou pracovat, protože nám poskytují jakýsi návod k tomu, co kde na té stránce je. Když já si vezmu nástroje toho odečítače a vyvolám si zde seznam nadpisů. Výbat nadpis dialog. Nadpisy seznam. Neoznačeno root.cz 1.66. Tak těch nadpisů je tady samozřejmě plno, ale určitě je to rychlejší si ten seznam projít, než prostě si číst celou tu stránku. Ta stránka je poměrně dlouhá, jsou tam vlastně přehledy různých článků a podobně. Tady v tomto případě, pokud já vím, co hledat, jaký text to nadpisuje, tak mohu samozřejmě kromě toho, že v tom seznamu můžu chodit škany. Tak samozřejmě se můžu pohybovat i pomocí počátečních písmen. Ten seznam nadpisů je užitečný v případě, že skutečně vím, co hledám. Ve chvíli, kdy tu stránku znám, tak je lepší použít nástroje odečítače, které mi umožní pracovat přímo v té stránce a skákat po různých nadpisech. Takže zkusíme klávesovou zkratku po skoku nadpisech. Můžeme slyšet, že ten odečítač nám i vyčte, jaké úrovně ten nadpis je. Proč je to důležité, si na chvíličku ukážeme. Hlavní navigace nadpisů úrovně 4. Ubuntu 2.0, Ubuntu 0, softwarová svězení a bota, vybíráme z root.cz nadpis úrovně 2. Tak, teďka jsme na nadpisu úrovně 2 a pod tím nadpisem úrovně 2 tady ta sekce zahrnuje další jakoby obsah, výpis článku, který je. Můžete znát na textovací muzeí moc, až spoustu tady blokovalu nadpis úrovně 3 odkaz. Tak, a už jsou nadpisy úrovně 3. Já tady můžu využít zase další nástroj toho odečítače, který neskáče jen po jakýchkoliv nadpisech, ale po nadpisech určité úrovně. Takže budu teďka skákat po nadpisech úrovně 3. Jak nahrávka zvuk z jakéhokoliv programu nadpisů úrovně 3? Romeo a Julie zemřel, žádný další nadpisy úrovně 3 v této sekci. Tak a tohle je hláška, která mi říká, že pod tímto nadpisem úrovně 2 už žádný nadpis úrovně 3 není. To znamená, já vím, že tady z toho blogu jsou to jakoby všechny články, které tady momentálně jsou k dispozici.
Když si dám, že chci zadat nadpis úrovně 5, nejnovější zprávičku nadpis úrovně 2 odkaz, tak se dostanu na ten další nadpis, to je nadpis úrovně 2, a zase můžu být po nadpisech úrovně 3. Otestujte se můj web na web, formulovat distrukce, podle nohy dvojíčka první přední kód nadpisu, jak na čeho jste hledat, poprav, tady, vyšel, podně jedna postup. No, přeskakuju to, aby to nečetlo zbytečně všechno. Nové ukázky, tři kvůli, žádný další nadpisy. A jsem zase na konci té dané sekce, takže tímhle způsobem já se si můžu přečíst ty nadpisy jenom v té dané sekci. Takže není důležité jenom to, jaké tam jsou nadpisy, ale když ty nadpisy jsou dobře hierarchicky uspořádané, tak i tohle mi značně může tu orientaci zlehčit, protože já v podstatě vím, co teda patří k těm daným zprávičkám, co patří ke článku z blogu a tak dále. Tak, takže tímto způsobem fungují nadpisy a tímto způsobem s nimi nevědomý člověk na té stránce pracuje, nebo takhle mu vlastně slouží k tomu, aby se na té stránce lépe zorientoval. Tak, jinak kdybyste chtěli, tak těch videí tady máme celou řadu, takže pokud vás to téma přístupnosti zajímá, tak můžete na adrese youtube.com/poslechu, kde máme vlastně kanál video toho našeho blogu o přístupnosti, tak si můžete ta videa projít a podívat se. Já už další rozdružovat nebudu, protože máme nějakých 20 minut do konce, tak ať vám stihnu popovídat všechno, co jsem si pro vás připravil. Tak, no a dalším nástrojem mohou být online validátory. To jsou vlastně nástroje, které fungují tak, že přehodíte nějakou stránku a oni vám na oplátku řeknou, co si o té stránce myslí. A tady je potřeba zase si dát pozor na jednu věc, a to je to, že online validátor přístupnosti je dobrý sluha, ale zlý pán. To znamená, musíte vědět, co ten validátor dělá, jaká jsou jeho omezení a kde už musíte nastoupit vy jako ten odborník, který si vlastně potom ty výsledky projde a zváží, co s nimi. Ta automatická kontrola vyžaduje opravdu zodpovědnou interpretaci výsledků, protože zase, když jenom vezmete ten výstup z toho validátoru a řeknete na základě něj, že ten web je nepřístupný, tak si také můžete pěkně naběhnout. Zobrazením toho výsledku totiž ta práce nekončí, ale začíná. Mám tady zase jeden příklad, někdy z roku 2009. Tenkrát bylo v módě automatické testování kontrastu barev. A kdy se objevil nástroj, který se jmenuje Check My Colors, a ten nástroj dělal to, že jste mu předhodili nějakou stránku a on vám vrátil výsledky. A třeba pokud jste tam dali stránku seznam.cz, tak vám ten nástroj sdělí, že našel 111 chyb z hlediska kontrastu, což jako na člověka neznalého věci může zapůsobit, že ten seznam snad tady nemůže být přístupný. Jo, tady jenom takové menší PR seznam je u nás prakticky jeden z mála velkých serverů, který pro tu přístupnost opravdu něco aktivně dělá. Takže rozhodně ta realita není taková, jak tady naznačuje ten výsledek toho online testu. A tady právě nastupuje teďka ta práce toho odborníka, který se na ty výsledky podívá a zjistí, že 19 chyb jde na vrub rozdílu jasu 59 rozdílu barvy,
což je algoritmus testování, který se dneska používá, takže tyhle ty chyby filtrujeme a zbývá nám 33 chyb. Z nich 14 se týká dostatečného kontrastu barev u značky HR, které začne nám dělat takovou vodorovnou čáru na stránce. Ty pro nás také nejsou podstatné, protože ta čára tam má v podstatě nějaký dekorativní účel a nenese žádnou textovou nebo významnou informaci. Takže nám zbývá 19. Z nich tady nějaká třída má na svědomí 8 chyb a to jsou vyznačeny odkazy nastavit u jednotlivých widgetů na té stránce seznamu a tam je vlastně problém v tom, že u těch se žlutých pozadím jsou tam nějaké se žlutým a modrým pozadím, ty u toho žlutého pozadí mají kontrastní poměr 4,4:1, přičemž doporučovaný nebo vyžadovaná hodnota je 4,5:1, takže vidíte, že ten rozdíl je minimální a u těch modrých je to tam o něco horší, tam je 4,02:1, mělo by to být 4,5:1, takže tady už by se o nějaké mírné korekci barvy tady toho odkazu nastavit region dalo uvažovat. No a pak nám tady zůstalo dalších 11 chyb a znovu posledních 11, kde se vlastně osobních týká tady tuším tady těch šipek, které ukazují, jestli kurz koruny vůči dalším měnám roste nebo zastoupá nebo klesá, takže zase informace, která není textová a navíc tady nemám pocit subjektivně teda, že by ta červená nebyla dostatečně kontrastní. No a zbývají nám tady tři chyby, které se týkají copyrightu v patičce a kde je teda kontrastní poměr 2,88:1, mělo to být zase 4,5, ale zase není to prostě nějaká fatální chyba, protože nějaká informace z západní stránky není hlavní sdělení, takže se tam dá třeba menší kontrast tolerovat, ale zase dá se to velmi, velmi jednoduše pořešit z drobně změnit barvu písma a už tomu online validátoru nebo tomu té metodice toho kontrastu vyhoví. A výsledkem je teda to, že se mi z hrozivých 111 chyb mě zůstaly v řešení v podstatě dvě barevné kombinace, odkazy v těch widgetech a copyright v patičce. Takže vidíte, že se nedá prostě říct, tady jsem dostal z výsledky z validátoru, kde mám 111 chyb a nabídnu seznamu, že napíšu jim, že jsem nepřístupný a nabídnu jim nějaký super audit přístupnosti za 150 000, ale vidíte, že se to dá opravdu tady během 5 minut projít a zjistíme, že ta realita je úplně někde jinde. Já jsem si ještě včera, když jsem si to chystal, tak mě napadla taková paralela mezi tady těmi online validátory přístupnosti a mezi takovými těmi nejrůznějšími SEO-maty, takovými těmi nástroji, které vám vlastně vyhodnocují SEO, vyhodnocují jakože viditelnost vašeho webu ve vyhledávačích a přišel jsem na to, že nebo napadlo mě, že vlastně tam ta paralela je velmi na místě, protože třeba když jsem si nechal náš web One Friendly projet jedním z těch validátorů, tak jsem dostal výsledek, že ta automatická kontrola nebyla úspěšná. Podobně jako u toho self-servisu jsem taky dostal nějaký nižší počet bodů, což toho zase, jak v jednom a v druhém případě, může být člověk frustrovaný, ale zase při bližším zkoumání zjistíte, že ty věci, které jsou vám tam vytýkány, tak jsou buď
věci, které vůbec nemají třeba s tou přístupností nic společného, nebo mají jenom velmi malý vyznaní, anebo jsou to věci, které se stejně musíte zkontrolovat ručně. Takže jak jsme si ukazovali třeba ty alternativní popisky, tak nějaký online validátor je vám schopný říct, jestli vám ten popisek je nebo není, ale už vám není schopný vyhodnotit jeho relevantnost. Takže když se vrátím třeba k tomu webu info.cz, tak tam by určitě ten popisek prošel, protože tam je, ale to, že je nesmyslný nebo že nepřináší tomu, že tady žádný užitek, to už vám ten online validátor řekne a tam už musí přijít ke slovu ten odborník, ten člověk, který tomu rozumí a je schopný to správně interpretovat. Ten druhý online validátor, na který jsem odkazoval, tak ten funguje jinak. Ten vlastně je dělaný s ohledem na to, že je to skutečně pomocný pro toho testéra. A když vy si tady zadáte do testování nějaký službe, tak pak dostanete vlastně výsledek, kde jednak vám napíše, že nenašel žádné přístupnost, žádné chyby z hlediska přístupnosti, což člověka potěší, nechybuje pochopitelně, ale současně vám to napíše, že si musíte zkontrolovat, abyste si ověřili, že ta vaše stránka je opravdu přístupná, protože řada těch věcí z přístupnosti skutečně není technického režení, ale je na tu ruční manuální kontrolu. Takže on vám tady potom ten validátor vyznačí ta místa na stránkách, na která se máte zaměřit, a vy si je potom vlastně projdete a vyhodnotíte si, jestli to je nebo není v pořádku. Třeba tady vás upozorní u toho obrázku, že tam není alternativní textový popisek, no ale v tomto případě to vůbec nevadí, protože ten obrázek je tam jenom na dokreslení, je to jenom dekorace a nepřináší jakoby žádné obohacení toho textu, který tam je, takže v takovém případě ten aut tam není nutné psát, tudíž není chyba, že tam ten alternativní popisek není. Tak, takže tolik teda k tomu heuristickému testování. Dalo by se určitě o tom povídat víc, ale myslím, že v tomto rozsahu to asi pro vaše potřeby stačí. Zase máte v té prezentaci spoustu odkazů, kde k tomu najdete další informace a nástroje, které vám mohou třeba potom při tom testování pomoci. Další testování je AB testování. To funguje tak, že uživatelé jsou náhodně rozděleni do dvou skupin. Každá skupina dostává jinou verzi webu nebo konkrétní stránky. Třeba budete mít e-shop, budete prodávat knihy, nezůstanou v oboru, a budete mít u každé knížky nebo budete mít pro každou skupinu jinou stránku konkrétní knihy, konkrétního produktu. No a potom vy si změříte, zjistíte, že u strany A máte konverzi, to znamená, že vám, že to ti lidi nakoupí, nevím, koupí prostě každý, třeba každý šestý uživatel, zatímco u té varianty B koupí jenom každý druhý, takže si to zase vyhodnotíte a zjistíte, že to je pro vás výhodnější to Ačko, protože to vám přivádí více zákazníků. Zajímavou možností jsou potom průzkumy mezi uživateli. Ty dělá mezi handicapovanými, dělá pravidelně společnost WebAid ze Spojených států. Dělala ten průzkum už třikrát v roce 2008-2009 a teďka na přelomu let 2011. Mají tam respondenty z celého světa, vždycky se toho účastní zhruba kolem tisíce lidí. A jsou tam vlastně zajímavé výsledky z toho, jakým způsobem uživatelé screeningu pracují s webem, co považují za důležité, co za méně důležité a podobně. Já jsem vždycky ty výsledky nějakým způsobem prošel a zpracoval jsem z toho článek pro zdroják, takže kdyby vás to zajímalo, tak si to můžete tady na těch třech odkazech přečíst. Tady zase připomenu,
že není to uživatelské testování, je to průzkum, to znamená, je potřeba na to tímto způsobem nahlížit, že je to to, co ti lidé říkají, ne to, co ti lidé dělají. Čili to nechci nějak zhazovat, jenom prostě je potřeba to tomu na paměť. No a druhý velmi zajímavý průzkum byl tento rok, dělal ho různý web, výsledky zveřejnili, tuším teď někdy v pondělí nebo v úterý tento týden, takže to opravdu hodně aktuální. Měli tam zhruba 5000 českých mluvících respondentů a dotazník dokončilo něco málo přes 3000 a tady na tom odkazu máte vlastně prezentaci toho průzkumu nebo těch výsledků. Oni to budou ještě zveřejňovat další materiály, protože to záležitost poměrně čerstvá, takže zase tam se můžete podívat o tom, na to, jak s webem pracuje typický český uživatel. Tak, takže tolik k tomu tématu těch testování, jak už jsem říkal, je to téma poměrně široké, jsou určitě oblasti, kterých jsme se ani nedotkli, ale my, jak už jsem říkal, se soustředíme hlavně na to uživatelské testování v kombinaci s tím holistickým testováním a samozřejmě bereme v potaz i ty výsledky tady těch průzkumů, které vám přinesou věci, které jinak nezjistíte, protože třeba u nás jako sehnat 1000 respondentů z řad uživatelů screen readerů považuji za úkol takřka nemožný. No, myslím si, že to je opravdu věc, která se dá udělat jenom někde na webu. Tak, takže teďka něco málo k tomu Googleho webu. Tu soutěž asi znáte, soutěží tam weby knihoven a my tam testujeme přístupnost. Pro ten Google web jsou charakteristické tři takové věci. Hodně webů. Letos tam bylo přihlášení 61 webů, ty loňské roky se to motalo tak kolem 43-45 webů, takže ten zájem o tu soutěž je docela velký, což pochopitelně může organizátory těšit. Druhá věc je málo času. Ta soutěž probíhá v určité období, takže máme na to otestování zhruba 3 týdny, takže se tam nedají dělat prostě nějaké jako hloubkové testy a nějaké prostě rozsáhlá uživatelská testování a podobně. Takže zase na to potřeba nahlížet, je to soutěž, takže si stanovíme prostě nějaká pravidla, podle kterých ty soutěžní web testujeme, s ohledem vlastně na to, že tady máme 61 webů na 3 týdny a ty weby jsou velmi různé úrovně. My ještě testujeme weby v soutěží Zlatý hek, tam soutěží města C a tam musím říct, že už se to za ty poslední roky tak jako stabilizovalo, že v podstatě tam nejsou nějaké jako extra výkyvy v té přístupnosti, protože se tam používá několik redakčních systémů, na kterých jsou ty weby postavené. Zatímco u těch knihoven tam je opravdu vidět to, jestli ta knihovna je malá nebo je velká, jestli na to dbá, jestli na to nedbá, jestli tam má šikovného webmástra, který se bude stará nebo ne a podobně. Takže to jsou takové tři věci, které pro nás ten Google web charakterizují. Letos jsme teda museli udělat tak, že už jsme se rozdělili na 2 týmy, abychom to obsluhli. Je to teda ten mix toho heuristického a uživatelského testování, při kterém vlastně splňujeme hodnocení slabozrakých kolegů, nevidomých kolegů a ode mě já dělám tu heuristiku a kolegové vlastně dělají to testování s těmi screen readery a se stanovými rukami a dalskými řádky a podobně. Výsledky těch testování najdete na www.friendly.cz. My klademe poměrně velký důraz na transparentnost, takže nejenom, že zveřejňujeme hodnocení těch jednotlivých skupin uživatelů, ale je možné si potom na vyžádání
se někdo necítil dotčený, když získá málo bodů, tak bychom ho tam ještě nějakým způsobem kritizovali. Ale pokud má ten tvůrce zájem s tím něco udělat, tak si vlastně může tímto způsobem ty výsledky vyžádat. Co nás docela mrzí, tak je to, že drtivá většina knihoven s těmi weby bohužel nic nedělá, zrovna těch webů už je roky stejných a ten posun k lepšímu je tam minimální, takže doufám, že vás tato přednáška trošku namotivuje k tomu, aby ty weby knihoveny, které pak budete pracovat vy, kterou mluví třeba pracujete, tak by byly lepší. A samozřejmě, a těžší, jsou i nějaké výjimky, které se tady dovolím odprezentovat a trochu jim tady udělat reklamu a ukázat jako jakési best practices. Tou první je Městská knihovna Ústí nad Orlicí, která už několikrát získala cenu za nejlepší bezbariérový web, a tou druhou je Městská knihovna v Litvínově, tam je to ten samý případ, takže v posledních letech je to tak, že vždycky dopadne na jednu jedna nebo druhá, ten tu celou přístupnost dostane, protože tady ty dva levy opravdu docela hodně převyšují ty ostatní soutěžní levy. Takže pokud se budete chtít nechat inspirovat, tak se podívejte na Litvínov anebo Ústí nad Orlicí. Tak, pokud vás téma uživatelského testování nebo testování zaujalo, tak mám tady pro vás na závěr několik doporučení. Tady k té použitelnosti vyšly dvě knížky. Ta první se jmenuje Nemůžete uživatele přemýšlet. Ta druhá použitelnost domovských stránek. Vypadají takhle, jak to máte na tom slajdu. Já mám teda té první mám starší vydání, to už je druhé přepracované, je tam ještě nějaké tři další kapitoly navíc. Tady ta druhá knížka se dala koupit tuším nový akci za nějakých asi 80 Kč tady u Zonu, takže jsou opravdu dobré a myslím si, že jako mnohem inspirativní. Tady máte v té první popsané třeba i ty metody, prostě jak testování dělat a podobně, jak jsme se tady o tom bavili, takže doporučuju na tu jednu nebo druhou podívu si přijít. Pokud vás to testování použitelnosti zajímá víc a chcete tomu věnovat víc než půl hodiny času, tak si pusťte přednášku z loňského webexpa, kde Lukáš Marván právě ukazoval testování, měl přednášku o tom, jak testovat použitelnost, a měli tam nějakou uživatelku a testovali ten Flare.cz právě naživo, že ta dílnost, co tam se dělá a plnila ty úkoly, které jí Lukáš zadával, a všichni měli možnost vlastně podívat, jak takové uživatelské testování použitelnosti vypadá. A potom ještě druhou přednášku, kterou bych vám tady tomuto doporučil, není úplně jakoby o tom testování, že tam vidíte, jak testovat nebo co testovat, je taková spíš inspirativní na přemýšlení k těm věcem, které jsou jakoby na pozadí nebo které slouží k tomu, abyste to dobře potom vyhodnocovali, a to je přednáška Martina Korty z letošního Barcampu, která se jmenuje Návrhové vzory a pravidla proti principům návrhu uživatelského prožitku. Takže doporučuji, má to nějakých tuším 20-30 minut a opravdu to stojí za zhlédnutí. Takže můžete si udělat účet kino a podívat se ještě na nějaká videa použitelnosti. Tak, další informace, tady jenom pár odkazů na náš blog, na náš projekt, na web H1 dobrého webu, které se tady tady tematiku také zabývají. Tady třeba ten poslední odkaz, který děláme dávno testování právě uživatelů testování webu, kde byla právě skupina těch, jak jsme se tady bavili, důchodců, seniorů,
vás třeba zajímá specifika, tak se to můžete pročíst tady na blogu, kterého webu. Tak, a úplně na závěr bych to měl nějak zhrnout. Zvyky a chování uživatelů se mění, takže je potřeba sledovat trendy, online zdroje. Věřím tomu, že i tady ta přednáška bude za chviličku zastaralá. Komunikujte se svými uživateli, snažte se pochopit, jak pracují, co dělají a proč to dělají. Používejte zdravý selský rozum, vista, ukázka té interpretace toho online testu, toho dostatečného kontrastu. A hlavně testujte. Jak už jsem říkal, opravdu stačí jeden, dva lidi z vašeho okolí, kteří vám můžou dát zajímavou zpětnou vazbu k tomu, co děláte. Takže to je všechno. Kdybyste měli nějaké dotazy, mám ještě chvilku teď a nebo jinak jsem Andrejou na Skypeu. Takže to je bylo. Takže děkuji za pozornost.